Přeji vám krásný den a jsem ráda, že i dnes sledujete odpolední televizní noviny. Vítejte. Mezinárodní agentura pro atomovou energii vyslala své experty do 4 dalších jaderných elektráren na Ukrajině. Dosud sledovala situaci v Záporoží, jenže kvůli výpadkům proudu a ruským útokům se bezpečnostní situace v jaderných elektrárnách výrazně zhoršila. Na energii z nich je přitom závislá velká část Ukrajinců. Lednových prezidentských voleb se může zúčastnit 9 kandidátů, kteří splnili zákonné podmínky pro kandidaturu na Hrad. Původně se do boje o prezidentské křeslo chtělo zapojit 21 adeptů. 12 z nich ale podmínky nesplnilo. Více informací nám řekne kolega Marek Bruna. Hezký den, Marku. Kdo se tady bude o Hrad ucházet? Poslanci schválili vládní návrh na úplné zrušení elektronické evidence tržeb ke konci letošního roku. Zákon prošel sněmovnou ve třetím čtení a ke zrušení už je potřeba jen schválení Senátu a podpis prezidenta. Pro zachování EET bylo pouze hnutí ANO. Dopravu v České republice ráno zkomplikovala námraza. Například na silnici Sklatov do Plzně mělo nehodu hned 8 aut a bylo tam několik zraněných. Bližší informace doplní kolegyně Alexandra Zvárová. Lovecká sezóna je v plném proudu a to je téma pro nový díl pořadu Do lesa, který už v 17:30 startuje na TN Live. A do studia zdravím kolegu Lukáše Richtára. Hezký den, Lukáši. Tak jaké zajímavosti diváci v pořadu vidí? Zákonodárci ve Francii chystají změnu ústavy. Nově by v ní mělo být zakotveno právo na potraty. V zemi sice je interrupce povolená, ale poslanci chtějí, aby tuto možnost ženám garantovala i ústava. Nevídané krádeži zlatého pokladu v Bavorsku se podle odborníků dalo zabránit. Z tamního muzea neznámí zloději ukradli stovky keltských mincí vyražených na území dnešního Česka. Ke krádeži jim stačilo 9 minut. Muzeum totiž nemělo kvalitní zabezpečení ani ochranku. Spojené státy oslavili den díků vzdání. Svátek, který mají někteří Američané raději než Vánoce, se po 2 letech pandemie opět nesl ve znamení lidí v ulicích a slavnostních průvodů. Jeden z nejhezčích byl tradičně v New Yorku. Kontrola v Centru pro zjišťování výsledků vzdělávání, takzvaném CERMATu, potvrdila chyby v hospodaření. Pochybení se podle ministerstva školství týkají evidence majetku, veřejných zakázek a nastavení vnitřního kontrolního systému. Ústecká zoologická zahrada chce zpátky mezi elitu. Před 30 lety šlo o jednu z nejúspěšnějších zahrad v zemi. Její zvířata dokonce hrála i ve filmech. Nedávno se ale dostala do potíží, hrozilo jí zrušení a musela ukončit třeba chov slonů. A to je ode mě pro dnešek vše. Přeji vám hezký zbytek dne a brzy na viděnou.